je tady rok 2022 a máme tu další senovou kampaň, kdy vybíráme peníze na seno, na Darujme, a potřebujeme vlastně vybrat okolo 100 000 každý rok, aby jsme zajistili seno tak nějak na celý rok, hlavně na zimu, kdy tu máme vlastně 4 krávy, potom 3 koně, 15 koziček a 18 oveček. A taky pod nás spadá azyl Babetčina Hájenka v Roudnici nad Labem, kde jsou další senožravá zvířata. A tak. Pojďte se mnou všichni, kurva je vás 150, takhle to nevyberem. Pojďte! Jarikende je místo, kde jsou si všechny bytosti rovny, kde se nedělají rozdíly mezi tím, jestli je to pes, kočka, nebo třeba koza, kozel, a kde můžou být bytosti v nouzi a kde se nedělají rozdíly a můžou tady být svobodně a prožít tady svůj život bez nároku na to, že by měli člověku něco dávat, kde my jsme tady vlastně naopak my lidi pro ně, a ne oni pro nás. Nemusí nám ničem sloužit, nemusí si nic odpracovat, nikdo jim tady neublíží, nikdo jim nepodřízne krk za to, že přestali snášet vajíčka nebo přestali dávat v úzovkách dávat mlíko. Každá koruna se počítá. Zvažte podporu dobré věci, zvažte podporu senové kampaně na Jarikandě.